musíme být mužstvo bojovníků, musíme hrát na 100% každý utkání. Já bych řekl, že do toho utkání jsme nastoupili na nějakých 60-70, možná 70%, možná míň. A bylo to na naší hře vidět a my jsme to klukům o třetinu tady důrazně řekli, že pokud chceme hrát důstojnou roli v jakémkoliv zápase proti jakémukoliv soupeři, tak musíme hrát na 100% a spíš ještě o trošku víc. Tak Znojmo není prvoligový tým, Znojmo hraje mezinárodní soutěž Rakouskou ligu. Já myslím, že je to stejný soupeř, jako třeba Sparta. Sparta změřila síly v rámci Evropské ligy ve Vídni nebo v Salzburku, takže to bude podobný tým. Co na ně připravíme? Musíme v tom prvním, zejména v tom prvním zápase 100% plnit naši obranou hru, obranný systém, nedělat chyby a podřídit se svůj osobní výkon podřídit mužstvu. Tam není moc prostor na měnění, máme na zkoušce teda dva biky, který budeme muset se rozhodnout, to samý platí u Jarunce, ale jinak asi sestava se moc změnit nebude, protože ten kádr víceméně je daný. Já jsem toho v té loňské přípravě moc neodehrál, jsem se zranil, já jsem tuším odehrál snad dva zápasy. Takže jako, a cítím se dobře fyzicky a z toho to asi plyne, že je taková větší pohoda. No. A bych neřekl, že mám formu. No. Nějak jsme si sedli s těma klukama, s kterýma jsem nastoupil, tak zrovna se nám to utkání povedlo. Můžeme, já nevím, příští zápas hrát zase takhle stejně složení a může to být jiný. Jo. Zatím je to příprava pořád. Já tady spíš mám ty defenzivní úkoly a co řeknou trenéři, to budu plnit. Na ty přesilovky jsou tady lepší hráči a z těch předešlých sezon je nás tady pár typově takových na to bránění, takže asi u toho zůstanu.